Tak a máme tady nejlepší domácí hráč klíčového utkání Uhře a Kovou. Mohla bys nám zhodnotit dnešní zápas? Tak zápas byl hodně běhavý, soupeřky nám nenechali moc místa na hřišti, měli jsme výhodu, že jsme včera nehráli zápas a soupeřky včera hráli těžký zápas s Tatranem, takže jsme měli jakousi výhodu a mohli jsme trošku víc do toho jít, měli jsme víc sil a podařilo se to. Sice jsme měli hodně šancí neproměněných, oni dali hodně tyček, ale měli jsme dneska štěstí a myslím si, že i do obrany to bylo dobrý, že když měli nějaký si ten break, protože na ně hráli, tak jsme to zvládli ubránit a máme 3 body doma. Dneska ti hlavně vlastně chyběla Zigmundová, kterou často hraješ, a byla tam Kateřina Peterková. Chybělo ti to? Bylo to třeba nějaké seznamování s ní, nebo jak bys to vyhodnotila vaší spolupráci? Nemůžu říct, že by mi chyběla, nebo jako chyběla v určitých věcech, na které jsme zvyklí, ale myslím si, že jsem to zvládla. Já jsem chyběla za minulý zápasy, takže si myslím, že není to úplně špatný, že si můžeme zkusit něco jiného. To, že jsem mohla hrát s Kačkou Peterkou, tak mě celkem motivovalo, protože je v kanadském bodování přede mnou, tak se tak předháníme a tak mě to motivovalo. Po dlouhé době jsem dneska dala gól, myslím si, že byli celkem vydařené, i když taková halus, bo jsem úplně nevěděla, jak jsem ho střelila. Jako Kája mi chybí v tom, že vím, jak jsme sehraný, ale s Kačkou mi to jde taky dobře, si myslím. Jo, super, děkuji za rozhovor. Taky děkuji. Dobré.